Ahoj, já jsem Rubik's Future Cube, nebo taky Rubikova futurokostka. Uchop mě jednou rukou a natáhni ji před sebe. Začni opisovat ve vzduchu kruh zhruba o velikosti CDčka. Kruhy musí být alespoň 3, ale prostě pokračuj, dokud se ti to nepodaří. Cuberis, piškvorky. Had. Potrubí. Piškvorky pro 2. Cuberis pro 2. Ťukeblo. Potrubí pro 2. Tornádo. Sokoban. Piano. Nastavení hlasitosti. Temné bludiště. První seznámení. Kvapník. Cuberis. Hlavolam skládáš pomocí 2 transformací. První provedeš klepnutím ze strany a druhou klepnutím ze zhora. Cílem je samozřejmě složit stěny tak, aby měly stejnou barvu. Pokud chceš hlavolam znovu náhodně zamíchat, klepni 3krát na jeho aktivní ikonu při výběru hry v herním menu. Jako první tě naučím správnou techniku klepání. Jau! Nemusíš se mnou zacházet hrubě. Reaguj i na jemný pohyb a klepnutí. Uchop mě pevněji do jedné ruky a ukazováčkem druhé ruky do mě lehce uhoď. Raději se tref špičkou prstu než nechtem či bříškem. Můj povrch není dotykový displej. V žádném případě nebudu reagovat na pouhý posun prstu po mojí stěně. Můžeš mě uchopit, jak budeš chtít. No, docela dobré na začátečníka. Další úroveň, jo! Hotovo, nabíjení dokončeno. Tada, zapínám herní menu, No, promiň, teď zapínám herní menu.